i svatého Ducha je s vámi se všemi. I s tebou. Vítám vás, bratři a sestry. Víte, že při dnešní liturgii zazní Ježíšova otázka, za koho lidé pokládají syna člověka. A i když zní obecně, tak nakonec postupně má odpovědět Petr, Šimon, za koho mě pokládáte vy jako apoštolové. A on dává odpověď, ty jsi Mesiáš, syn Boží. My také máme odpověď, ale musí to být verbálně, musí to být slovně, může to být odpověď životem, protože ta promluva hlasitěji než slova. A protože promluváme také svými vinami, svými hříchy, tak je třeba, abychom volali v kajícnosti. Smiluj se nad námi, Pane. Smiluj se nad proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, Pane, Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Thank you.
jako svatý Bartoloměj a na přílohu tohoto apoštolovi, ať se tvá církev stane pro všechny národy znamením a nástrojem spásy skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Jak neproniká
nedotknutelná jsou jeho rozhodnutí a nepropádatelné způsoby jeho jednání. Neboť kdo pochopí myšlení Páně? Kdo mu byl zrádcem? Dal mu někdo dříve něco, aby se mu to muselo oplácet? Vždyť od něho, skrze něho a pro něho je všechno. Jemu buď sláva na věky. Amen. Slyšeli jsme slovo Boží. Když jsem si četl exegezi od Františka Sušila z roku
1865, kterou máme vysvět rád, tak on tam píše, že to bylo z důvodu, aby nevznikla nějaká panika, protože víte, že Židé čekali na Mesiáše a čekali, že právě on svrhne tu římskou nadvládu a že jakmile se objeví, tak bude povstání. A to samozřejmě Ježíš nemohl potřebovat, protože on chtěl, aby lidé byli v klidu, aby tam nevznikla nějaká revoluce, že? Protože potom by přišli Římané a skutečně by to tam zrovnali jako zase podle těch svých pravidel, ty lidi by to tam všechno jaksi urovnali. A to by byla chyba, protože Ježíš potřeba, aby postupně Židé změnili svou takovou vizi o tom, kdo je to Mesiáš. Aby měli čas právě toto si uvědomit. 16. kapitola Matoušova evangelia, to je taková část, kde ještě Ježíš pokračuje v té své veřejné činnosti. Když jsem četl současné exegety a pravdu ty, kteří ještě dnes tady působí, tak jeden z nich si trošku jako dovolil zpochybnit tady tento Ježíšův výrok a říká, tenhle už neplatí, protože Ježíš dává úkol, jděte do celého světa, učte všechny národy, takže teď už neplatí tahle ta věta. A tak mě to tak jako zaujalo, říkal jsem si, jestliže neplatí tahle věta, tak které další neplatí? Na cestu pohanu, nechoďte, říká Ježíš, do samarské obce, nevstupujte, jedině jděte ke ztraceným obcím domů izraelské. Další věta, která asi neplatí a určitě bychom jich našli mnoho. Je třeba, aby člověk velice pozorný, když čte Boží slovo, a aby spíš hledal důvody, proč je to pravda, než aby hledal důvody, proč tam udělat otázku. Ono někdy to je takové módní, že řeknu něco převratného, nikdo ti to nikdy neřekl, jsem středem pozornosti, že já teď taky právě trošku takhle si, takhle můžu vypadat, že si dovolu jako takhle vyjadřovat kriticky, že na některé renomované teologie. Naštěstí to není pomluva, protože neříkám jeho jméno a ani na cti utrhání. Takže o co vlastně jde, že? Naše svědectví o Ježíši Kristu nemá být nějakým způsobem propagací. Bůh nepotřebuje, abychom mu dělali reklamu. Reklama se dělá tomu, co se neprodává, nějakým ležákům, že jo. To, co nejde na pohled. A Boží slovo nemá být házeno jako ledabile, že zjistováno, ohlašováno kdykoliv a kdykoliv. Je třeba vždycky zvážit, kdy je to dobré a kdy je lépe ještě vyčkat. Bůh má s námi, bratři a sestry, trpělivost. A čeká, kdy dozraje, tak jako dal šanci Izraelům, aby měli ten prostor dorůst do toho křesťanství, do té nové evangelizace, tak také to též dává. My dnes si připomínáme posvěcení nebo benedikci, jak se říká latinsky, nebo také konsekraci tohoto chrámu svatého Jakuba. On je na místě, kde stávala rotunda, z ní zbyla jenom věž. A když si tady byl položen základní kámen, někdy ten kámen známe, je umístěn výstavně v nějaké kryptě třeba, že s letopočtem, a někdy ho neznáme. Nicméně konsekrace chrámu znamená, že přijede biskup a na 12 křížích, které jsou zde, možná byly, těžko říct, tady ta omítka šla dolů před nějakými roky, na 12 místech udělá kříž,
křižmem, požehnaným olejem na znamení. A to je znamení, že tento chrám už je vybavený, že má baránek, má oltář, má všechny náležitosti. Jsou v něm věřící. A je to slavnost posvěcení chrámu, neboli posvícení. Že? On to pokračuje potom u toho prostřeného stolu, že jako to posvícení neslaví ho ten chrám, ale také si ho užijeme i my určitě už. Ty náležitosti jsou nějaké fázi přípravy všechny. Možná ty byly běžet někdo domů vypnout na obavy, aby jako se to nepřipálo na konci, že to si někdy člověk neuvědomí a teď si říká, je to, kouří se z toho nebo nekouří a přestane to sloukat kázání a zkusme řešit problém, jako aby se ta musa jako nepřepekla. Dobře. Chrám je také obraz křesťana. Byl pokřtěn. To je to položení základního kamene. A potom na tom se stavilo tohle dílo, pokračoval dál za pomocí rodičů. Také víte, že teď jsou přihlášky do náboženství, že začne po 15. září výuka, ale prostě hodně už je vyvěšený a z 99% už platí. Takže si to všimněte na farním kostele vývěstka a tam si přečtěte, jak se to zadařilo prostělit. Než vždycky to vyjde tak, jak si představujete vy nebo já nebo učitele, musí tam být řada kompromisů vždycky. Takže napište se tam. Je to vlastně vyjádření důvěry v církvi, že vy věříte, že vám Pán Bůh pomůže i přes ty nehodné služebníky či služebnice, že i ten Petr třeba si vysloužil pokárání od Ježíše, i ta Petrova víra byla taková kolísavá, když ho neudrželo moře, ale se tam začal topit. Vždycky budete vidět na třeba na sněží něco, co vám bude vadit, ale to už je otázka vaší víry, že věříte, že i ten nástroj, který je nedostatečně nedokonalý, i ten Petr, který slyšel od Ježíše, jdi z očí satana, nemáš na mysli věci boží a lidské, že nakonec dostal ty, nebo dokonce předtím dostal ty klíč od Božího království. A takže svěřit děti do rukou církve přes všechny možné třeba nějaké i skandály, že? Znamená uvěřovat, že Bůh použije ty své nástroje dobře, i když se tam se najde situace, kterou nemůžeme akceptovat a musíme odmítnout. Takže staví se chrám. A kdy je dostavěn? Když bratři a sestry, ten, který byl pokřtěn, stojí před biskupem a je konsekrován. Je na jeho čele učiněn znamení kříže, svátost Běžmová. To je potvrzení té křesťanské dospělosti. Do té doby je to stavba. Stavba, která může také někdy být přerušena, že? Nebo dokonce se řekne, a už ji nádoba přestavíme dolů, tak to už to nebude. Uděláme to jinak, uděláme to lépe, tak jak to vyhovuje v dnešní potřeba. A jsou takové změny, že navenek ten chrám jako vypadá jinak a vevnitř také, že se stává místem setkávání, kde je prostor pro nějakou kulturu i sociální zázemí. Všechno je představeno tak, aby to vyhovovalo aktuální situaci církve. Takže vzdělávat děti, vychovávat děti, znamená reagovat na ty situace, které dříve nebyly, že? Dříve nebyl internet, mobilní telefony. To všechno zasahuje do života člověka, do života dětí, je třeba na to reagovat, aby jim to prospívalo, ne? Aby jim to ohrožovalo, že? Aby jim to škodilo, že celé prázdniny obrazovky a tady svítit si, vykoukat oči a potom být hluší, protože když ponty hluší, taky kazí, jako kazí člověku svůj.
Takže je třeba velice, velice opečovávat tady ty děti tak, aby se z nich staly dospělí křesťané, aby skutečně byli schopni říct s tím Petrem, a ty jsi Mesia, ty jsi pro mě ten, který je naplněný Duchem Božím, Duchem Svatým. Do té doby, než vlastně dojde k tomuhle posvěcení, že k téhle konsekraci, do té doby, než to dítě objeví ten poklad víry, slyšeli jste o tom všechno, dokonce správci, že bylo řečeno, ty se s tom zachoval špatně k tomu pokladu. Tenhle poklad už nebude tvým, ty klíče, které máš, ti vezmu, že? Kolik je těch ztracených, bych řekl, klíčů nebo odložených, že? Kolik je těch nedostavěných chrámů, bych řekl, v člověku, že? Kolik je těch pokřtěných, kteří už nejsou zapsáni v matice, vyřmovánců nebo v knize oddaní. Nedostavěli to dílo Boží, protože možná někdo nepomohl, možná někdo pohoršil, odradil, odvedl. Takže je důležité, aby člověk mohl slavit ve tři sestry to posvěcení chrámu, aby každý se z toho těšil, že byl pokřtěn a že nezůstal jenom při tom základním kameni, že se dostavilo toto dílo, svátost, smíření, svátost Eucharistie, svaté přijímání, svátost běžnování, svátost manželství, že? Aby tato ta, jaksi znamení, že jde o chrám Boží, o dílo Boží, o bohatství, které, aby tato znamení tady byla dána. A jak už jsem říkal, je čas mluvit, je čas mlčet a víceméně i v tom dospívání, v tom dětství, se nežádá od těch dětí třeba, aby příliš jaksi obhajovali svou víru. Možná na to nemají ještě dostatečně výbavu, ale mohou ji žít. Mohou žít velmi pokorně, bez nějaké takové demonstrace toho našeho přesvědčení, že velmi skromně, že to nemusí být provokace pro druhé ve třídě ve škole. Ale přijde čas, kdy třeba ten svatý Bartolomí, že byl ochoten tu svou kůži obětovat, odevzdat, aby prošel tou branou nebeskou, aby se zjevila na něm ta sláva Boží. Posvícení nebo i posvěcení. A je tam ještě jedno skryté takové poselství, že posvítit si znamená jako něco rozžehnout, že? A tak říká Pán Ježíš, tak sviť vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a velebili vaše Otce, který je v nebesi.
pamatujme proto společně Bože, posvěcuj svou církev. Kriste, nech skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi.
křesťané všude vzdávají díky skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť on je nás uprostřed nás, když se v tomto domě shromažďujeme jako tvá církev. On je s námi, když se zde v tobě podle tvé vůle modlíme. Vždyť my jsme tvůj lid a ty jsi náš Bůh. Ty jsi z nás staví svůj chrám, a církev rozkvílené po celém světě dáváš jednotu a život, aby rostla v plnosti Kristově a jednou se zjevila jako nebeský Jeruzalém. A proto tě chválím a se všemi zástupy, které obklopují tvůj nebeský oltář, zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Stálými pomocníky. Pro tuto obětí našeho
biskupa Vojtěcha, biskupský zbor, město a všechny vykoupení. Slyš naše prosby, dobrodivý Otče, a stůj při nás. Přistojíme před tebou podle tvého vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jednoto věci. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry všechny, kdo z tohoto světa odešli tvé přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš si mu všechno dobré. Skrze jeho a s ním a v něm je to je všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Boha svatého, po všechny věky věku. Stávám vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem, pozdravte.
Modleme se. Při výroční slavnosti posvěcení tohoto kostela nasyťte si nás božským slovem a chlebem života. Je všichni, kdo se přicházejí s úctou a zbožností, navracejí se domů naplnění radostí a provázejí mým požehnání skrze Krista našeho Pána. Thank you.
skrze Krista našeho Pána.